Péro, ty vole. Dělej, říká, že péro, ne! Kámo, nejmí. Já ne, no já ne. Máš asi 15 útoků o znásilnění. Hej. Kam to ještě ukaž ne jednou. Co si děláš? Co děláš vlastně? Ten žmeš? Jo. Ten žmeš? Jo. Dej mu kopačku. Dej mu kopačku. Kopačku mu dej, kopačku. Dej mu kopačku, Basto. Kopačku nohou mu dej. Bez těch kalotky. Jo. Kámo, pojď. Jen ho strestej! Já to vidím, pořádně ho zbí! Podráždí ho, Zbičuj ho, dej mu! Vlasto větší Vlasto! Vlasto větší!